Zdar, nazdar, kapitáni, dneska se spolu podíváme na další video ohledně reworku skillů na kapitánech. Tentokrát to bude už konkrétní povídání o jednotlivých skillech a to přímo, prosím pěkně, na bitevní lodě. A hned na začátku bych zmínil několik drobností. Absolutně nechápu, proč byly hodnoty, veškeré hodnoty na těch nových skillech změněny na procenta. Nejvíc to samozřejmě znát u rychlosti otáčení nových věží, kdy naprosto nesmyslně z tohohle skillu nejvíc profitují lodě, kterým se věže otáčí co nejrychleji. A nejméně ty lodě, kterým se otáčí nejpomaleji. A obecně je to trend ve všech těch nových skillech, že místo pevné hodnoty, třeba dřív u torpéd, že jo, plus 5 uzlů, minus 20% dosahu. A proč je všechno změněné na procenta, absolutně nechápu. A další věc, proč byly skilly, které se nezměnily, naprosto zbytečně přejmenovaný. Někdo potřeboval asi vykázat nějakou činnost, dostat prémie a získat další láhev vodky navíc k těm současným. A proto jsme naprosto zbytečně přejmenovali skilly, asi aby to vypadalo líp a nověji. Jinak samozřejmě v duchu minulého videa Wargaming na svém webu a v oficiálním vyjádřením k reworku slibuje větší flexibilitu a nový rework zdůvodnil tím, že všichni si brali to samý a že nebylo vůbec na výběr. Tak se v tomhle videu podíváme, jak moc je na výběr teď u bitevních lodí. Vezmeme to od začátku, ke každému skillu si povíme, jak moc je vhodný a případně vhodný na co a za jakých podmínek. Projedeme si všechny skilly po jednom a pak si postavíme nějaký univerzální build, sekundárkový build, protiletadlový build a povíme si, který z těch buildů mají smysl a který ne. A případně nějaký specifika pro lodě různých národností, protože jistá specifika samozřejmě jsou. Takže postupně Gunfeeder přejmenovaný, už nevím, Reload Expert, něco Expert. Skill za jeden bod, který vám umožní přenabít již nabitý druh náboje. Ve většině případů se nevyplatí, protože bitevní lodě mají samozřejmě ty reloady dlouhý, většinou okolo 30 sekund. Za 15 sekund se většinou ta ideální příležitost již ztratí. Třeba křižník se začal otáčet bokem, vy jste měli nabitý hečka. Měli jste nabitý ABčka, objevilo se někde DDčko, potřebujete přebít na Hčka, to DDčko se mezi tím zasmoukovalo, ujelo, křižník se otočil, zmizel. Většinou je lepší vystřelit ten druh náboje, který máte nabitý. Naúhlovala se vám bitevka, vystřelte ji na superstrukturu. Objevilo se DDčko, střelte ho APčkama. I overpeny dají slušný damage, pokud se trefíte, důležitější se do toho DDčka trefit, než čekat 15 sekund na Hčka. Tenhle skill dává smysl, pokud máte nějakého z lepších kapitánů, vis u Holzy, u Američanů, ale myslím, že každý národ momentálně má kapitána, který má vylepšenýho toho nabíječe na 75%, pak to smysl má, protože ta doba přebití se zkracuje na 8 sekund a to už dokážete chytit, pokud budete předvídat křižník bokem, nebo víte, že se spotne DDčko, když budete číst minimapu, pak už to ten skill smysl dává. Tady ta základní varianta s 50% moc ne. Pyrotechnician ideální skill do sekundárkového buildu, jinak absolutní nesmysl. Consumable Specialist, další absolutní nesmysl. Nevím, k čemu potřebujete, aby se vám nabilo spotovací letadlo o 10% rychleji o 5-10 sekund, jako nehraje to, ve výsledku to ve hře nehraje skoro žádnou roli. Emergency Repair Specialist dává 3% rychlejší opravy a healy, což je věc, která se hodí na jakoukoliv bitevku za jakýchkoliv okolností, v jakýmkoliv buildu dá se říct, takže dá se říct takový univerzální favorit, se kterým neuděláte chybu. Incoming Fire Alert, naprosto zbytečná záležitost. V bitevce máte dost času pozorovat dění kolem sebe a vědět, co na vás vystřelilo nebo nevystřelilo. Naprosto vyhozený jeden bod, pokud budete koukat kolem sebe, tenhle skill nepotřebujete. Preventive Maintenance, druhá nejlepší volba po Emergency Repair Specialist, hlavně teda na lodě, kterým často odchází hlavní dělový věže, typicky Jean Bart, který nemá naúhlovaný ten pancíř na dělových věžích, navíc ho tam nemá moc a ve hře je víc lodí, který na tohle to trpí, ale zrovna ty Francouzi asi nejvíc, plus třeba věci jako Pomen, kdy nechcete přicházet
o torpédomety. Takže trošičku specifická záležitost, ale z těch jednobodových za mě rozhodně nejlepší Emergency Repair Specialist, nebo nejuniverzálnější. A za dva body Grease the Gears, přejmenovaný nesmysl, který je samozřejmě ve hře už od začátku, akorát teď vám nedává absolutní hodnotu, ale procentuální, takže... nevím proč. A za dva body... nejlepší volba na bitevky, kterým se pomalu otáčí dělový věže. Pokud se vám, pokud to doba otáčení dělových věží je někde okolo 30 do 35 sekund, řekněme, můžete použít AA Gunner. K tomu se dostaneme ještě, ale nejuniverzálnější skill Grease the Gears z druhé řady skillů. Inertia je v HE, na do sekundárkového buildu, hlavně na německé bitevky, poměrně nutnost. Je to jenom za dva body, takže do sekundárkového buildu dobrá volba. Consumables Enhancements, vyhozený dva body, pokud chcete delší dobu trvání radaru, kupte si za uhlí modul k tomu určený, stejně tak k Engine Boostu. Vigilance, vyhozený dva body, plus 25% ke spotu torpéd, pokud jste ve špatné pozici, vás nějak extra nezachrání, lepší je předvídat, navíc v současné metě, kdy bitevky jezdí víc vzezadu, torpéda moc nepotkáte, takže... lze obejít tím, že čtete minimapu a hru kolem sebe. Priority Target, dříve velmi můj oblíbený skill, protože byl za jeden bod a podával vám hromadu informací, navíc se s bitevkama dalo jezdit nějak aktivněji dopředu. Momentálně se dá naučit hrát v pohodě bez něj, navíc za dva body už ta hodnota není odpovídající a nedoporučuji již prát. Za další skill za dva body AA Gunner dává smysl, pokud máte dostatečně rychlý otáčení dělových věží, typicky Kremlin, potom je AA Gunner dobrá volba, nebo třeba Jean Bart, který má věže vepředu, nepotřebujete přetáčet žádnou zadní věž. Bonus k AAčkům se vždycky hodí. Nevýhodou tohoto skillu je samozřejmě, pokud budete ve hře, kde není letadlovka, jsou to vyhozený dva body. Super Heavy AP Shells je výmysl nějakého hodně opilého soudruha, který asi přetáhl noční šichtu a zdály se mu nějaký divoký sny. Tohle si veme jenom blázen pro ilustraci. Hra, kde nastřílíte 100 000 damage s bitevkou APčkama, vám přidá 5 000 damage. Pokud si tenhle skill vemete, vyhodíte 3 body v kapitánovi a budete o 30% delší dobu hořet a nebo mít zaplavení. Veme si pouze absolutní maniak. Prodloužení dosahu sekundárek, vhodný pouze na kompletní sekundárkový build. Ukážeme si posléze. Adrenalin Rush se posunul za dva body na 3, což daleko lépe odpovídá jeho hodnotě. Za dva body to byl absolutní no-brainer a absolutně must have na jakoukoliv bitevku, protože ty bonusy jsou prostě sakra dobrý na to, abyste ten skill nevzali. Za 3 body pořád validní volba a řekl bych, že z 3bodových skillů nejlepší, takže si ho označíme jako nejuniverzálnější, protože jakmile přijdete o HPčka, profitujete lepším reloadem na hlavních dělech, sekundárkách, na torpédometech i na AAčkách, takže už při polovině HPček máte všechny hodnoty zlepšený o 10% a to se pořád vyplatí i za 3 body. Druhým nejlepším skillem základy přežití, které nebyly změněny, dokonce se nikdo nenamáhal ani přejmenovat, aby ten rework vypadal o něco líp, takže druhá nejlepší volba. Vylepšená protitorpedová ochrana, 10% damage reduction z torpéd, rada na zlato, vyhejbejte se torpédům. Navíc dostanete torpédo na protitorpedovou obšívku, dávám 10 000 damage. Pokud vyhodíte 3 body na kapitánovi, ten damage bude o 1000, o celý 1000, prosím pěkně, tleskám Wargamingu, nižší. Takže když za hru chytnete 4 torpéda, pro zjednodušení výpočtu by vám dali 10, dejme tomu 12 tisíc, tak na těch 4 torpedech si ušetříte 4 tisíce až 5 tisíc damage třeba. Za 3 body na kapitánovi, prosím pěkně. Opět vezme si pouze absolutní maniak. Za 3 body vylepšený AAčka plus 1 flag plus 25% damage v prioritním sektoru.
není úplně špatná věc, pokud budete do her v divizi s letadlovkama, tak ty AA skilly se asi vyplatí, jelikož letadlovku nemusíte vůbec potkat, jsou to zase vyhozený 3 body na kapitána, nemůžu úplně doporučit. Čtvrtá nejdůležitější řada skillů. Jelikož Deadeye vám vlastně pomáhá s tím největším průserem na bitevních lodích, což je špatná přesnost na větší vzdálenosti. Doteď vás hra nutila jezdit dopředu, abyste měli tu přesnost lepší. Teď už se to dá obejít skillem, takže naprostá nutnost. Deadeye samozřejmě funguje nejlíp ve spojení s dobrým concealmentem, takže concealment taky nutnost. Prosím pěkně, už teď, když jsme projeli valnou většinu těch skillů, zbývá nám 7 volných bodů. Jenom tak, abyste jestli dáváte pozor. Vylepšená přesnost sekundárních děl dává smysl pouze v kompletním secondary buildu, který si ukážeme za chvíli, který je absolutně mrtvý, spoiler alert. Stejně tak Close Quarters Combat dává pouze smysl v kompletním secondary buildu, takže zase ukážeme si za chviličku. Poslední dva skilly za 4 body, přejmenovaný superintendant s tím rozdílem, že už nepřidává všechny konzumably, ale pouze opravu a heal. Nutnost na ruský bitevky, který mají málo oprav, případně na lodě, který mají méně healů než je standardní, napadá mě jako první vlaštovka Hizen. Případně to není vůbec špatný skill na bitevní lodě, kterým se rychle dobíjí healy, to znamená Massachusetts, Georgia. Ve všech ostatních případech doporučuji Fire Prevention, protože meta je taková, že i většina bitevek teď často střílí hečka a budete často hořet. Navíc křižníkům byla sebrána schopnost tankovat damage, takže většina hraje na dálku a HSPM je reálná hrozba. Takže dostáváme se prosím pěkně na 18 bodů za poslední 3 body. Doporučuji volit jeden z 3 bodů. Pardon, musím zatleskat opět Wargamingu. Teď přichází ten čas na tu flexibilitu a variabilitu, kdy máte jako nějakou reálnou možnost, jak jít cestou, které budou stejně efektivní. To, co jsme si naklikali teď, je, dá se říct, nejefektivnější nebo nejuniverzálnější efektivní build. Za poslední 3 body je jistá variabilita. Doporučuji základy přežití, protože, jak jsem říkal, HSPN je hrozba. Nechcete si hasit jeden požár a čím kratší dobu bude hořet jeden požár, tím méně musíte dohýlovat, tím díl přežijete. Základy přežití za mě asi nejlepší volba. Tenhle ten build je naprosto ideální, univerzální, vyvážený, nepřicházíte o Deadeye, který budou mít všichni ostatní. Máte jakouž takovou schopnost tankovat ochranu proti požárům. Rychle se vám budou to totáčet dělat, takže budete moct to přesněji, efektivněji střílet. Pokud bude ve hře letadlovka, je možnost vykašlat se na základy přežití, případně na Adrenalin Rush, ale Adrenalin Rush je tak dobrý, že bych vypustil ty základy přežití, líp operoval s opravama. Vzít si AA Gunner a Preventive Maintenance proti vyřazování dělových věží. To je jistá variabilita, ale takhle prosím vyfotit někdo screenshotem univerzální základní bitevkový build, který vlastně dopadl úplně stejně jako build v předchozí verzi hry. S tím rozdílem, že teď úplně stejný build se stejně úplnýma vlastnostma, pouze s tím, že máte Deadeye a jste přesnější na větší vzdálenosti, což je rozhodně benefit, uznávám, ale ten build je dvakrát tolik dražší a budete muset vygrandit dvojnásobný množství expů na kapitánovi, bylo skoro dvojnásobný, než bylo doteď. Tímhle buildem rozhodně nic neuděláte, když se podíváte na doporučený build od Wargamingu, což je absolutní nesmysl, jak jsem předestřel v minulém videu. Když se podíváme na sekundárkový build, vy typicky pomen. Nechcete přicházet o přední dělový věže, torpédomety. Pokud stavíte sekundárkový build na amerických bitevkách, chcete zapalovat, tak Pyrotechnician. Ale vezmeme si německou bitevku. Pommern, typicky, protože to je loď, která byla prodávaná s tím, že je vhodná jako sekundárková bitevka.
Preventive maintenance, IFHE, abyste penetrovali sekundárkama 32 mm, delší dosah sekundárek, přesnější sekundárky, rychlejší sekundárky, pokud střílí, plus rychlejší reload, plus potřebujete fire prevention, jinak brutálně rychle rozmeltíte, vůbec nikam nedojedete, a jelikož jste v puši a přicházíte o HPčka, Adrenaline Rush je naprosto vhodný skill na doplnění. Prosím pěkně, 21 bodů, absolutně žádná možnost volby, protože ať si vezmete cokoliv jiného, bude to horší než tohle. Profit, tady profitujete z AAček, z hlavních děl, ze sekundárek. Nemůžete si dovolit mít na lodi víc než jeden požár, jinak schoříte brutálně rychle. A nechcete přicházet o torpédomety, hlavní dělový věže. Případně preventive maintenance by šel ještě vyměnit za emergency repair specialist, aby se vám trošku rychleji dobil heal a oprava, ale garantuju vám, že většinou nepřežijete se sekundárkovým buildem víc než dva healy. A na německé bitevky absolutně nemůžu doporučit sekundárkový build, protože většinou ani než někam dojedete, tak máte půlku HPček a nemáte sustain na to, abyste, nemáte kamo, abyste někam dojeli, nemáte možnosti oprav, nemáte AAčka, nemůžete si dovolit dát žádný body do AAček, abyste někam dojeli. Kdo jede samozřejmě dopředu, letadlovka ho primárně fokusuje. Máte jedno hydro na to, abyste se vyhnuli torpédům, než zajedete za první ostrov, ale garantuju vám, že se sekundárkovým buildem velmi, velmi zřídka přežijete jeden až dva healy. Pokud hned na začátku hry nebudete chtít jet se někam schovat za ostrůvek a budete se chtít chvilku přestřelovat s enemy loděma, máte nejhorší kamo, protože si nemůžete dovolit kamo. Jste obrovská německá bitevka, která ráda hoří. Budete se chvíli přestřelovat křivejma dělama bez Deadeye, netrefíte vůbec nic. Zatímco ostatní bitevky s Deadeyem vás mezi tím rozstřílí. Ne. Sekundárkový build, mrtvá záležitost. U amerických bitevek, z čehož mi napadá pouze Massachusetts, bych sekundárkový build udělal takhle. Někde jsem udělal chybičku. Tady. S tím, že máte poměrně slušně rychlý dílový věže, navíc většina těch dělají vepředu, na rozdíl od Němců, kde je to půl na půl, tady máte dvě třetiny a třetinu. Chcete o něco lepší Ačka, tady si můžete dovolit dát dva body do Aček. Chcete, aby vám sekundárky zapalovaly, chcete, aby střílili na co nejpřesněji, na co největší vzdálenost. Chcete Adrenaline Rush, abyste měli bonusy do všech těchto věcí a nechcete hořet stejně jako s Němcema. Kde je ta variabilita, milý Wargamingu? Já žádnou nevidím. Cokoliv si tady vemu jinak, tak už nemám optimální a co nejefektivnější build. Navíc teda vezmeme v úvahu, že kvůli tady ty redukci přesnosti sekundárek ze 60% na 35% je veškerý sekundárkový build. A navíc tomu, že všechny ostatní bitevky budou mít Deadeye a Concealment, je sekundárkový build v podstatě mrtvej a neefektivní. Další specifický příklady. Jean Bart, velmi oblíbená bitevka francouzská, kde potřebujete preventive maintenance. Jelikož máte dělový věže vepředu, nepotřebujete rychlejší otáčení dělových věží, dají se vzít AAčka. Adrenaline Rush samozřejmě Deadeye a Concealment, samozřejmě ochrana proti hoření a základy přežití. Kde je variabilita? Tady prostě, pokud nepotkáváte letadlovky, místo AA Gunru si vzít rychlejší otáčení dělových věží, ale tohle si myslím, že třeba na Jean Barta je taková optimální záležitost. Kde je ta variabilita? Nevím. Další specifikum jsou samozřejmě ruský bitevní lodi, který mají omezené množství oprav a poměrně rychle se jim otáčí dílový věže, ale trpí na horší AAčka, a v tom případě bych volil. Jelikož rychlé opravy nepotřebujete, protože oprava se nabíjí rychle, ačkoliv rychlejší healy určitě ano.
ve výsledku pořád Emergency Repair Specialist je lepší, protože pancíř na ruských dělových věží je hromadu, nebudete o ně přicházet a torpedobety nemáte. Za dva body lepší AAčka, protože rychlejší věže nepotřebujete. Adrenaline Rush, univerzální záležitost. V první polovině hry střílet na dálku, přistoupit na tu hru kampaní. A potřebujete extra opravu. Za poslední tři body, jelikož si nemůžete dovolit hasit úplně každý požár, protože máte omezený počet oprav, tak rozhodně základy přežití, aby vám jeden oheň hořel co nejkratší dobu. Naprosto optimální build na ruský bitevky, které jsou trošičku specifický. Kde je ta variabilita? Kde je ta flexibilita? Jak si toho Kremlina můžu postavit líp než takhle? Napište mi nějaký nápady do komentářů. Nevím, opravdu netuším. Můžu se vykašlat na The Die Concealment, vzít si Fire Prevention, můžu si vzít Expert AA Marksmana a třeba Gunfeeder, ale než dojedu za první ostrůvek, tak mě samozřejmě nasype kde co, budu svítit přes půlku mapy a na tom místě, kam dojedu, budu sám, protože všichni ostatní budou kempit. Takže stejně po mně půjde letadlovka, na který mám sice dva skilly, který samozřejmě nezabrání v tom, aby mě dropla. Najedu si do všech torpédoborců a neudělám nic. Takže zpátky na stromy a zpátky k původní variantě Kremlin líp než takhle prostě a jednoduše nejde. Zrovna ruský bitevky jsou trošku specifika. To samý bych doporučil samozřejmě na Lenina, další vysokotýrový ruský bitevky. A poslední specifikum je Hizen, který má o jeden heal méně, takže rychlejší opravy zůstávají a samozřejmě otáčení dílových věží, který je otřesný. Adrenaline Rush, protože to je prostě dobrý bonus, rozhodně Concealment s Deadeyem, protože to je must have. A místo Fire Prevention Experta, protože se budete držet trošku dál a spíš snipit, chcete mít heal navíc. A za tři body základy přežití, abyste si nemuseli hasit každý jednotlivý oheň. Zase nevidím prostě optimálnější věc. Buffovat u Hizenu AAčka je nesmysl, protože žádný AAčka nemá. Čistý AA build, pokud by někdo chodil do divize s letadlovkou a měl garantovanou letadlovku ve hře, tak samozřejmě Emergency, Repair Specialist, oba protiletadlový buildy, Dead Eye, Adrenaline Rush kvůli lepším AAčkám a potom, jelikož AA build dává smysl pouze na lidi, kteří mají nějakou relativně dobrou protiletadlovku, takže třeba americké bitevky, který mají, třeba Montana má vylepšený heal, Ohio má myslím taky docela dobrý heal, tam nepotřebujete extrémně ten heal navíc a volil bych Fire Prevention Expert a tady prosím pěkně AAčkový build, který vám v polovině her bude k ničemu, protože tam letadlovka nebude, pouze pokud budete ve frontě v divizi s letadlovkou, pak by něco takového mělo smysl, ale připravujete se samozřejmě o rychlejší otáčení dělových věží, o základy přežití a další věci, ale řekněme, že to je v nějaký galaxii far far away relativně jako smysluplná volba. Tak prosím pěkně, to je rework kapitánů pro bitevní lodě. Skončili jsme s naprosto stejným buildem jako předtím. S tím, že nyní bitevky střílí přesně na větší vzdálenosti a můžou kampit ještě víc, než to bylo zvykem doteď a střílet ještě víc heček s větší přesností, aby nikdo nemohl dopředu. Co si o reworku kapitánů pro bitevní lodě myslíte vy, mi napište do komentářů, zítra se podíváme na další třídu lodí, ať už křižníky, redečka nebo letadlovky a já se s váma uvidím u příštího videa. Nezapomeňte Wargamingu zatleskat za skvěle odvedenou práci a za tu flexibilitu, jedinečnost, variabilitu a nový úžasný buildy, kterým asi můžete váš herní styl potrhnout a dovést toho k dokonalosti.
Myslím, že se povedlo rozhodně. Rozdal bych několik krabic s vodkou a ideálně nějakýma tvrdýma drogama, protože to vývojáři evidentně potřebují, když se nám snaží prodat ten samý build, který tady byl doteď, který je dvakrát dražší a bylo k němu potřeba udělat rework. A myslím, že se to rozhodně povedlo. Co si o to myslíte vy? Ahoj.